Pěkný den. Máme pro vás další novinky z pražských divadel. Dnes se podíváme jak na činohru, tak muzikál a dokonce i operetu. Představím vám také, co chystají v Národním divadle v příští sezóně. Tak se pohodlně usaďte, právě začínáme. První premiérou roku 2019 bylo v pražské Ypsilonce představení Utíkejte, slečno Nituš. Diváci se v něm mohou těšit na show plnou převleků a komediálních prvků. A hlavně na netolik obvyklý žánr. Jde totiž o operetu. Studio Ypsilon nově uvádí komediální operetu Utíkejte, slečno Nituš. Vychádza to z pôvodnej operety Florimonda Hervého Manzel Nituš, ale toto je vlastne adaptácia slovenského dramatika Ľubomíra Feldeka, ktorý sa s tým pohral. On odstránil trochu takú tú naivnosť tej operety tým, že vlastne každú rolu zdvojil, každej role dal protipol. Takoto vlastne touto prevlekovou komédiou až takým vodvilovským spôsobom sa to vlastne celé tak ako zabsurdňuje. Ale ono sa to v podstate na konci vysvetlí a každý z nás, každý človek, máme dva póly. Je to ten Floridor, ktorý je pekelný a nebeský Celestén a je to o tom, že ako sa tá postava rozhodne, že k čomu sa viac prikloní a nakoniec sme tu tak ako v každej dobrej operete by to malo skončiť, zvíťazí tá láska. Je to veľká show, je to vlastne strašne živý, strašne barevný, jako textově je to hrozně barevný, scénograficky i choreograficky a tak dále, kostýmově, je to prostě taková opravdu barevná show. Právě Lumíra Přichystalová hraje hlavní roli této operety a skoro 2 hodiny nesleze z pódia. Kromě dialogů tak musí zaspívat i řadu náročných písní. Je to hodně náročný, ještě se s tím budu chvilku prát, ale jako ta příležitost byla skvělá, no. Člověk najednou zjistí, jako co všechno umí a co všechno může, nebo respektive jaký šuplíček může jako vytáhnout. Hlavní mužskou postavu hraje Petr Vršek. Ten si střihl dvojroli operního skladatele a klášterního varháníka. Vlastně mě to bavilo, protože to bylo takový hraní si, najít si nějakou polohu, jak to hrát. A vlastně opereta, vlastně není to úplně můj šálek jako čaje, že bych musel jako herec mít operetku, ale je to zajímavý osvěžení jako pro mě. Pokud chcete zažít večer v duchu hravosti, hudebnosti, duchaplnosti a nespoutané zábavy, nezbývá než vyrazit do studia Ypsilon. Lukáš Kubát, Televize Praha. Zrada. Tak se jmenuje hra, kterou uvádí divadlo na Maninách. Tento příběh, který napsal britský dramatik Harold Pinter, vychází z jeho osobní zkušeností a zachycuje netradiční pohled do vztahu 3 lidí. Pavlínu Němcovou, Miroslava Etzlera a Tomáše Savku můžete vidět společně v nové inscenaci v divadle na Maninách. Hra s názvem Zrada je poměrně komplikovaná a zároveň zajímavá tím, že začíná na konci příběhu a retrospektivou se vrací zpět do minulosti. Tohle je relativně velmi složitá věc, nicméně každý se v ní dobře najde. Jo? Proto si myslím, že je určená i širšímu publiku, protože to je prostě klasický trouhelník, kdy manžel a jeho nejlepší přítel se dělí o jednu ženu, aniž by ten manžel o tom věděl. Ale že je to můj nejlepší kamarád. Jeho vlastní dceru se chytil do náruče, vyhazoval se... Obsadit do rolí svůdné manželky Emmy a kamaráda Jerryho neskušené herce byl podle režiséra Miroslava Etzlera záměr od samotného začátku. Já jsem se k režii tohle představení dostal jako vlastně náhodou a neměl jsem úplně chuť se potýkat s takovými egocentriky, jako jsem já sám. Jo, takže jsem radši řekl, vemu si lidi, s kterýma nám dohromady bude fajn a budeme se snažit hledat společně. A jak vnímají svoji roli samotní protagonisté? On je takovej mizera, když to řeknu slušně, vyloženě mizera. Člověk, který si v životě umí poradit se vším, se svým životem, s jinýma životama. Je to nevěrná žena, vlastně ta záletnice, ale ona vlastně žije v tom trojuhelníku svým srdcem, takže jí to opravdu semele. Více informací o představení naleznou zájemci na webových stránkách divadla na Maninách. David Vilček, Televize Praha. Hodili jsme spolu 7 let a nikdo z vás o tom vybytovci neměl ani pár.
Nabitá a plná zajímavých událostí. Tak by se dala ve stručnosti shrnout sezóna 2019-2020 v Národním divadle. Naše první scéna si například připomene sametovou revoluci a v lednu příštího roku se otevřou po několikaleté rekonstrukci i brány Státní opery. Národní divadlo představilo novinky pro příští sezónu 2019-2020. Příští sezóna samozřejmě bude bohatá na nejrůznější nové premiéry a nové projekty. Taky nás čeká významná událost, kterou bude stěhování do Státní opery, kterou budeme mít nově zrekonstruovanou a budeme ji otevírat 5. ledna 2020 slavnostním galakoncertem. Čekají nás oslavy 30 let sametové revoluce, kterých se zúčastníme happeningem. 7 premiér přichystala pro budoucí sezónu Činohra Národního divadla. V historické budově chystáme takový jeden veliký těžký titul, ale už je trošičku sofistikovanější a vlastně malinko političtější. Je to Král Oidipus, slavné drama od Sofokla, který vlastně řeší to, že vladař je vlastně vrahem, což do jisté míry je taková zvláštní paralela k dnešní politické situaci u nás. Ve Stavovském divadle máme 3 premiéry, 2 z toho dělám já dělám Idiota od Dostojevského, to bude taková veliká herecká ansámblovka v mojí dramatizaci. Druhá věc bude zase taková komornější věc, která se jmenuje Oběd u Wittgensteina. Právě v tomto komorním dramatu jen pro 3 herce se představí i nová posila naší první scény. Já jsem přizval ke spolupráci Zuzanu Stívinovou, která zároveň nastupuje do angažmá. Já mám velikou radost, protože je to veliká, úžasná herečka na velký prostor a ona tady dlouho nebyla, protože vlastně z angažmá z Národního divadla potom se odstěhovala do New Yorku a teďka se vlastně vrátila. A já si tak jako už 2 roky trošku namlouvám, že si myslím, že sem opravdu patří a jsem šťastný, že jsem jde znova. V Národním divadle se také pomalu začíná připravovat rekonstrukce nové scény. Ta by podle ředitele Jana Buriana měla začít za 3 roky. Lukáš Kubát, Televize Praha. Divadlo Broadway slavnostně uvedlo premiéru muzikálu Kvítek Mandragory. Ten je postavený na hitech Heleny Vondráčkové. V hlavních rolích můžete vidět například Miroslava Etzlera, Aleše Hámu nebo Adélu Gondíkovou. Muzikálová komedie s detektivní zápletkou, to je Kvítek Mandragory. Jeho děj se točí okolo trojice mužů, kteří se v ženském přestrojení rozhodnou ukrást vzácný diamant. Premiéru tohoto muzikálu z hity Heleny Vondráčkové slavnostně uvedlo divadlo Broadway. Kvítek Mandragory není žádná kytka ani rostlina, ale je to nejdražší diamant světa, o jehož krádeži vlastně celý ten muzikál je. Snažili jsme se především pan scenarista a režisér Baláš tak, aby písně nebyly jenom přívažkem děje, ale logickým pokračováním. To znamená, každá z těch písní, a opravdu jsou tam všechny, od Dlouhý noce, Vzhůru k výškám, Sladké mámení, prostě všechny nejslavnější písně Heleny tam zazní, ale všechny mají své dějové místo. Producenti muzikálu vsadili nejen na zajímavý děj, ale i hvězdné herecké obsazení. V té hlavní roli se alternuje Míra Etzler se Sagwanem Toffy a v těch dalších hlavních rolích je Richard Genzer, Aleš Háma, Pepa Carda, Míra Nosek, Adéla Gondíková, Ivana Jirešová, Jarka Obermajerová, Pan Přeučil, Pepa Laufr a mnoho dalších. O hudební zpracování všech 26 skladeb se postaral Michal David. Ten dal mnoha z nich zcela novou podobu. Já jsem teda velice rád, že jsem byl poctěn tím a že jsem dostal tu důvěru, že můžu tyhle ty hity zpracovat trošku do muzikálové formy, protože přeci jenom je to malinko jinak, než to znáte třeba z originálu. Než muzikál si může dovolit různé změny, tam jsou samozřejmě. Například písnička Dvě malá křídla tu nejsou, jsem vlastně dal do absolutně soulového hávu, což je úplně jiná forma, než jaký znáte v popu. Takže dá se v tom krásně pracovat a je to příjemný prostě, že tomu prostě hitu můžete dát úplně jiný formát. Muzikál má do konce roku naplánováno přibližně 80 repríz a o velkém zájmu diváků svědčí fakt, že velká část představení je už téměř vyprodaná. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Desetiminutovka z Prken, co znamenají svět, je za námi. Už brzy vás ale zase za oponu pražských divadel zavedeme. Zatím se mějte krásně a na viděnou.